Takže dneska bude další video. Bude zase Star Wars. Tady je Kuba. Pozdrav. OK, tak jo. No, mně se nenačetly ty ještě kontrolky. Vemte klíče a jo, čau. Vemte klíče, otevřete. Tak. A zase se budeme snažit dostat co nejdál. Minule jsme se dostali docela daleko, tak teď se možná taky dostaneme, doufám. Tak. Jo, promiňte za to, že minulé video bylo tak hlasité. Oči. Že mělo tak hlasitou hudbu. Já to neumím nějak nastavit, no. Nebo nevím, jak vy to slyšíte. Jo, Kubo, ty zase hlídej číslo, jo? Jo. A to musíš hlídat, ale už předtím. No. Podívej se, jo? Musí být někde tady. No, jo, dobrý, máte to. Yep. Jo, dobrý, už to natáčí. Ono se to totiž seklo nějak, tak jsme chvilku šli, ale ne moc. Kubo. Co to ne? 17. Ne, to bylo 16. Ne, já si dělám srandu. Dobrý. Pojďte tudy. Nevážně, jdi to. Maximálně nahoru. Dobře, nikdo mi nevěří. Nekopst. To jen tak prostě udělalo pst. Hele, healy. Slyšel jsem oči? Nebo se mi to zdálo? Kam jdeš, Kubo? Tam mi... No jasně, ty všechno pro peníze, že? No doufám, že na mě neskočí ten tolik. Jede. Pardon za uši. Tak. Kde? Proč jste tak daleko na mě pstne, vole? Na mě udělala pst definitivně. Na mě taky. Pojďte třeba tudy, ne? Já nevím kudy. Nic nevidím. Pojď za těma světlama.
Ne, počkat, my jdem špatným směrem. Já už taky. Tam jsi šel. Honzo, víš o tom, že jdeš dozadu. Kudy asi? Jak bychom ti měli potnout? Tady jsou dveře. Kamo. Počkat, co? Ty máš klíče? To je dobrý. Dolů. OK. Teď tě nezabije. Jede. Prostě světka podruhé. Jede. Vidím, slyším ty oči. No? Já to dal? Já taky jsem to dal. Teda jsem měl život navíc. Kámo, že toto jsem chytil na video. Hej Štěpo, já jsem to dal. Měl jsem ještě život navíc. OK. Měl jsem ještě život navíc. Máš svíčku? Já jsem se teďka revivenul. Měl jsem život navíc za glípku. Aha. Nevím kudy, nahoru. A kdo bude vybírat dveře, Jana? Nahoru. Teďka. Jdi. Jo, já jdu. Dobrý. No a tady je... Jo, síť. Zase to bude na hlas. LOL. Kamo, to už asi nedám. Já. Mně stačí, aby mě jednou hitnul. Ten oheň. No. No, hezký, tak já jsem to úplně pekl. Tak mě. Mě nesmějí hitnout ty ohně. Taky. Já se potřebuju. Počkej, neluč to. Já se potřebuju dohýlovat. Jdi. Totální tma. Ani nevidím. Prostě jdi dopředu. Toho trávu. No, to je tohle. Co? Jo, aha. Teď poběží, kámo, určitě. Ten, hráš. On Štěpon nemá Tak poletí. Spíš pojede v oblíčku. Jo.
Zase sorry za zvuk. Za chvilku uvidíte. Teď. Wow. Yep. Dobrý. Tudy. Já nevidím. Otevřel jsem. Aha. To bylo na tebe? Jo. Aha. Doufám, že se dostaneme do stovky. To jsou docela zajímavé místnosti tady. Kámo, to jsem třeba nepotkal předtím. A teď je to tady na jednou chvíli. Healy, konečně. Peníze. Jaký byly? Já neřeknu. Jo, dobrý, toto je bonus. Ne, tak není bonus. Jak jsi myslel? Bonus do bonusu. To tam taky musí být, ale mě to nevím. Mně se to lagilo. Peníze tu nejsou. Šmůla. Nice. Ještě peníze, prosím. Pojď tudy, tady. Ty noty. Ha, na bráchu skočil pavouk. Tak co? Pokedil ses? Víc. To je dobrý, no. Za chvíli bude figura. Jo, figura. 47. 47. Ale klíče. Tady jsou 3 dveře. Klíče mám. 47. Tady jsou taky. Takže 48. 42. Kubo, Zas na mě nevyleze. Kubo, skipnem to do 49. No přesně tam. 48. Já bych to dal tak asi dělej. Doufám, že ještě do nesmím. 91. Možná to dáme do 90. Jestli budeme lehký. Kamo, kolik máš korun? Já mám 20. Já na 40. Figura. Jo. Jo, figura tak. Jo, figura, nech mi to, já si chci zvolit. Dobrý. To nezdá se mi to nebo? Proč? Co to je za glitch? Já jsem říkal, Počkej, tady ještě. lidi, já jsem se včera dostal Teď to bude hodně hlasitý. do 90, myslím. Nebo tak nějak. Jo, do 90. Vzal 100. A že sobě knížky. A 100, to asi nedáme. Já si to zličuju. No. Mám peníze. Kamo, jak to, že se glitchu? Já to tam... Mám 500. Kamo, co to je za glitch? Musíš jít sama, prostě se tak nejde. Kde jsem Kamo, se díval? Kamo, figura, on nás bude vědět, pokud se budeme takhle glitchovat. Kamo, no. Dobrý. Ona mě chtí. Ne. Vidím knížku. Je u ní figura. Neglitchuj se. Já se snažím. Co to je? Kde je figura? Hvězdička, nemá, ne to. Vidím knížku. Beru jí. Jo, zrovna jsem ji chtěl vzít. Taky 0. Počkej, hvězdička toto. Nejdřív Kamo, udělám tak my vysbíráme všechny, co nepotřebujeme. to. Další, co nepotřebujeme. No. Včera jsem se dostal do 90 něco. Možná, že se zase dostaneme. Já jsem se dostal do 97, nebo kolik? A potom mě zabil, myslím, ten Jo. ambush. Já jdu nahoru, jo. Já jdu dolů, furt budu dole. Nebo možná budem tyčovat? Jo, tak ty buď dole a ty tam vysbírají ty, co jsou dole, já budu nahoře a vysbírám ty, co jsou Ne, tady. já nahoře ty dole. Kam jde? Já jsem tady dole.
Třeba Furt ne nahoru. No, to Nahoru. Máme. To je nejlepší, kámo, štěstí, co jsem kdy měl při tom hledání knížek. Já tady mám všechno, ale tyhle ty zrovna ne. 001. No ale oni tady nejsou ani jedny. Jako potřeba. Jo, Já jsem tam měl koukej, všechny hvězdička nahoru. tady není, toto tady není. A toto tady není. Jdu taky nahoru. Ne, Protože vím, že ne, bys ale ty tam je byla. hodně knížek u tebe. Já vím, ale já se tam bojím. Ne, buď tam. Myslíš, že já se tady nebojím? Tam Když si nemusíš tak moc bát. ten obličej. Kamo, teď mě zabije. Kdyby. No, tak dobrý, jde dolů. Nice. můžu být u tebe nahoře? Proč? Jo, to Tady další knížka se bojím. a nic. A je tady. Figu. Ne, vůbec. Tady za. Takže No a to druhý, potřebujeme. druhý číslo je 4. No, ono tady už žádný není, co nepotřebujeme. Jsme vyzbírali všechno. Možná. Máme 4, něco, 4, něco. Jo, další. Musím se to Dej nul. Takže máme 4, ne, máme 8, 4, něco. 8, 4, něco. 8, 4. Ne, tak... To už ne, to netypneš. Kde? Kde? Nevím. A proč se nekoukneš? Je tady. Jde tam. To bylo pěkně osous. Musíme typovat? Ne, teď jdem dolů. Dělej, ty to tam rašneš, já budu zatím to, jo. Ty ne. Takže, ne, dělej. Vzpomínáš si. 4, Jednou, jak jsme hráli a 1 třeba, nebo 2, bla. To, ty to spíš. 8, 4, dělej pro další. To bylo. Je tu kamala. Ty máš neviditelný papír. Počkat, co? Tak. Co? Kubo, jdeš dolů? Dělej. Já se bojím. Dělej. Dolů. Já ti taky pomůžu. Tak. Pojď, Kubo.